začínáme hned situací v 63. sekundě, kdy Petr Kavka zužitkoval perfektní pas Filipa Vlčka z rohu a už ve druhé minutě otevřel skóre. Slávie byla opravdu lepším týmem v první třetině, byla při chuti, což dokázala tahle akce Filipa Vlčka a zakončujícího Jiřího Doležala. Obrovská šance Daniela Vrdlovce, který tady strávil v Šumperku 5 sezon, ale ani on se z bezprostřední blízkosti neprosadil. A Šumperk hrozil v první třetině pouze z takovýchto závadů. No ale do druhé třetiny nastoupili úplně jiní draci, kteří najednou začali chrlit oheň. Tohle je obrovská šance Martina Nepokoje. Za překonaný Martinem Michailovem se ještě snažil dorážet Spratek, ale neprotlačil ten puk nakonec ani na sílu za jeho záda. Další obrovská šance Martina Nepokoje. A i když dvojnásobnou přesilovku slávisté nevyužili, tak tu následující už zužitkoval David Steiner po pasu Filipa Kuťáka zvýšil. Šla dračí letka znovu do oslabení a touhle parádní narážečkou se o třetí gól postaral Jiří Doležal a zakončující Daniel Kružík zvýšil na 3-0 a to už z draky opravdu vypadalo špatně. Další přesilovková souhra v podstatě při hře 6-5 při výhodě, kterou Filip Kuťák nezužitkoval a trestu hodně minul. Nájezd Tomáše Šmerhy tentokrát ještě vyhmátl Marek Peksa a jeho backendový blafák vystihl. A Tomáš Šmerha se nakonec po dvou obrovských šancích přece jen dočkal. Ve vlastním oslabení ujel všem svým strážcům a parádním forehandovým blafákem tentokrát vyzrál na Marka Peksu, který znovu byl pod salvou střel.